Proč se nám v životě nedaří prožívat to, po čem toužíme? Někdy máme velmi jasnou představu o tom, co bychom chtěli od vztahu, od naší práce, od našeho bydlení, od hladiny finanční hojnosti. A v některých oblastech se nám to vede a v některých ne. Nebo se to dokonce nevede téměř v žádné oblasti. S čím to souvisí? Jak je to možné, že navzdory tomu, že máme nějaké přání a třeba i podnikáme aktivní kroky k tomu, abychom ho naplnili, tak ono ne a ne se naplnit. Jmenuji se Denisa Říha Palečková a lidem pomáhám v oblasti osobního rozvoje, vztahu a intimity už 20 let. A jednou z mých vášní je dívat se i na nastavení, které máme uvnitř sebe, které souvisí s naplněním a radostí a štěstí v oblasti vztahu i v oblasti životního poslání, hojnosti a dalších aspektů našeho života. V tomhle videu vám řeknu něco o tom, co pozoruji, že bývají nejčastější překážky na cestě za naplněním svých snů. Ta první překážka vás možná napadne. Jsou to překážky ukotvené v nastavení naší vlastní mysli. Například chceme skvělého partnera, ale do toho můžeme mít životní přesvědčení, že mužům se nedá věřit, muži chtějí jenom jedno. A když někdo vypadá perspektivně, není pro mě a nebude o mě mít zájem. Schválně se zkuste zamyslet nad tím, jaká přesvědčení máte vy sami ohledně vztahu. Je dost možné, že tato přesvědčení vznikla v rodině, kde jste vyrůstali. A dále se vám pak potvrzovala na základě vašich životních zkušeností. Možná se v těch přesvědčeních odráží něco, co říkala, anebo třeba i neverbálně předávala máma. Já si vzpomínám na jednu ženu, která neměla radost a prožitky v oblasti sexuality. Prostě jí to nic neříkalo. Vdala se, měla několik dětí, byla v manželství docela spokojená, ale sexuální zážitky byly nula. Zkrátka nic. Neutrálno. A jí později došlo, že to souviselo i s tím, jak vyrůstala. Kdy její máma říkala, no víš holka, ten sex to je pro chlapy. Ty to prostě musíš nějak vydržet. Ženy z toho nic nemají. A ona tomu podvědomně uvěřila. Naštěstí ne na celý život. Protože jí pak začalo být podezřelé, že kamarádky si sex užívají. A tak podnikla potřebné kroky k tomu, aby probudila sebe v těle. A začala si i sex užívat ohromným způsobem. A já mluvím o těle. A to už jsme u druhého bodu. Protože to, co nám často brání v naplnění našich snů, není jenom to, co si myslíme. A to, co si myslíme, není jenom v oblasti vztahu. Ono to může ovlivňovat i oblast hojnosti, financí. My v naší společnosti máme hodně negativních přesvědčení, co se týká finanční hojnosti. Bez práce nejsou koláče. V našich českých pohádkách vždycky boháč je zlý a chudák je dobrý. Takže si můžeme v sobě vypěstovat i určitou averzi ohledně hojnosti a bohatství a finančního pohodlí, protože chudoba je přece ctnost. A i když racionálně tomu třeba nevěříme, tak na té podvědomé úrovni tohle může působit. No jenže, jak s tím nakládat, když tato přesvědčení máme? Když je to na podvědomé úrovni, tak je potřebujeme měnit také na podvědomé úrovni. A to už se dotýkáme právě té druhé oblasti. A to je oblast těla. Protože my ty věci máme ukotvené nejenom v hlavě, nejenom na úrovni myšlení. My je máme ukotvené na úrovni prožívání. S každou tou myšlenkou, s každým tím přesvědčením jde ruku v ruce nějaký pocit v těle. A to už jsme víc v úrovni podvědomí, protože my si neuvědomujeme tolik v té racionální rovině, co všechno
se odehrává v našem těle. A tak se můžeme dostávat i do rozporu. Hlava by chtěla, ale celá naše bytost je nastavená jiným způsobem. Tak například pak vstupujeme nebo vytváříme vzorce chování, které bojkotují skutečnou lásku. A vytvoří to takovou dynamiku, že například si vybíráme ty špatné partnery. A ty, kteří by pro nás byli dobří, vůbec nevidíme. Oni nás nezajímají, my si ani nevšimneme, že existují. A nebo ve vztahu, který už máme, začneme podnikat nevědomně kroky, které vedou k chradnutí toho vztahu. A tohle většinou nemýváme úplně v rukou. Ono se to zkrátka děje na základě těch vnitřních programů. A ty nejsou ukotvené pouze v hlavě, ale také v našem těle. Ha. A teď, co s tím? Jakým způsobem uvolnit a změnit programy, které jsou na úrovni našeho těla, na úrovni našeho podvědomí? Jak můžeme změnit něco, o čem třeba ani nevíme, že to tak máme nastavené? Já jsem to rozdělila do dvou bodů, ale ve výsledku ten první a druhý bod jsou spojené. To, co je v mysli, je i v našem těle a to, co je v těle, ovlivňuje naší mysl. A když to chceme měnit, tak z mé zkušenosti je nejefektivnější, když současně působíme na mysl i tělo. Kdybychom zůstávali pouze v úrovni mysli, tak to jsou například ty takzvané pozitivní afirmace. Jsem otevřená hojnosti, jsem otevřená lásce. Láska a hojnost proudí do mého života. Tohle jsou důležité věty, důležitá přesvědčení, ale pokud zůstanou pouze v úrovni naší hlavy, mají velmi malou sílu. My je totiž potřebujeme prožít. A prožitek je v těle. Ta magie změny se začne dít až ve chvíli, kdy já si nejenom říkám, ale kdy prožívám ten příliv lásky a hojnosti. Kdy jsem schopná to procítit. A to se bavíme o úrovni tvorby, o úrovni nastavení na něco, co může být teď a v budoucnu. Ovšem, my máme i možnost zasahovat do nastavení, která se v našem životě vytvořila dříve. My máme možnost vytvářet si nejenom jinou budoucnost, ale svým způsobem i jinou minulost, respektive měnit vliv naší minulosti na nás samotné. A s tímhle například pracujeme v kontextu takzvaného přepisu limbického otisku, což je 5-hodinový mini workshop s vedenou meditací, který je velmi zaměřený na to, abychom transformovali vzorce v našem prožívání, které nejsou podporující vůči nám samotným a vůči našemu životu, a nahradili je takovými, které nás budou podporovat v našich vztazích, v naší vnitřní síle a v naší seberealizaci. A já jsem zmínila, že tyto věci se mění tím lépe, čím víc se dostáváme do úrovně těla. Proto má tak obrovskou transformační sílu vědomá práce s tělem. A já se už od svých 20 let, což bude dnes čtvrtstoletí, věnuji také transformační práci s tělem a sexualitou, intimitou. Pro mě osobně to byla rychlodráha osobního rozvoje. Mně tato práce velmi pomohla, abych rozmrzla, abych se otevřela, abych vstoupila do kontaktu sama se sebou a abych začala žít sebe. Protože v době, kdy jsem tuto cestu nastupovala, tak jsem byla velmi stažená, velmi racionální, velmi vzdálená svým vlastním pocitům a svému tělu. A chtěla jsem zlepšit sexuální život. Jak bych mohla mít hezký sexuální život, když jsem od svého těla byla oddělena? No a spolu s tím, jak jsem začala své tělo opět víc prožívat, tak se i uvolňovalo to,
co v mém životě dříve bylo bolavé. A díky tomu jsem takzvaně čistila, uvolňovala, zbavovala se určité zátěže a otevírala se radosti, potěšení a smyslu v mém životě. A jsem velmi vděčná právě za tu práci s tělem, protože vím, že mě by nestačilo o věcech přemýšlet, že bych si to v hlavě vždycky nějakým způsobem obešla, ale naše tělo má v sobě velkou sílu a velkou moudrost a také ví, co potřebuje, aby vytvořilo přirozenou rovnováhu a zdraví. Proto říkám, že vědomá práce s tělem a sexualitou je, alespoň z mého pohledu, nejrychlejší cesta osobního rozvoje, protože ukáže, kde co v našem systému stojí a vázne. A já už dnes také 20 let provázím kurzy té vědomé práce s tělem ve formě takzvané celostní smyslné masáže Core Touch. A nenechte se zmást výrazem masáž, protože navzdory tomu, že se učíme doteky, učíme se postupy masáží, tak ten hlavní benefit není v tom, že zvládnete nějakou masážní techniku. Ten hlavní benefit je v tom, že se díky tomu obrovským způsobem probudíte sami v sobě. Probudíte svoje tělo a svou duši. Začnete se víc dotýkat svých životních snů. Víc si stoupnete do svého středu a dotknete se zdroje své vlastní síly. To je hlavní efekt Core Touche. Je to hluboké ukotvení v sobě, hluboké sebepoznání a vnitřní posílení se, což jsou základy pro to, abychom s další energií a tvořivostí vykročili do života a přitahovali k sobě to, co je s námi v souladu. Protože dokud jsme nějakým způsobem stažení, napjatí a vnitřně pokřivení, tak k sobě přitahujeme to, co nás v této určité pokřivenosti a stažení udržuje. Tak to byly první dva body. Nastavení v mysli, nastavení na úrovni těla, kde skrze uvolnění my přenastavujeme své tělesné vzorce. Díky tomu můžeme i odložit stará zranění, stažení, napětí, kterého jsme si třeba vůbec ani nebyli vědomí. Můžeme uvolnit, ať už vědomně či nevědomně, potlačované pocity. A potlačované pocity, jak známo, vedou i k napětí, úzkostem, nespavosti, depresím. A pokud byste se nesetkávali s takovou hrubší formou, tak minimálně to, že je mi nepohodlně, můžeme zažívat, když své pocity potlačujeme. A co je tou třetí oblastí, na kterou je důležité se zaměřit tak, aby se nám v životě víc dařilo a dělo to, po čem toužíme? Schválně si tipněte, co by to mohlo být. Ta třetí oblast je prostředí a komunita. Je to prostředí, ve kterém se nacházíme, a společenství lidí, kteří nás obklopují. Protože navzdory tomu, že můžeme pracovat se svou myslí a se svým tělem, tak my nežijeme jako izolované jednotky. A chtě nechtě na nás působí naše okolí. Na někoho více a na někoho méně. Na jedince, kteří jsou takzvaně hypersenzitivní, působí okolí velmi. Někdo má nižší citlivost. Ale každý z nás jsme součástí nějakého celku a prostředí. A není úplně jednoduché zachovat si uvolnění a vnitřní klid, když jste například v prostředí lidí, kteří jsou všichni stažení a ve stresu. Můžete si jenom připomenout jízdu, já nevím, pražským metrem nebo nějakým jiným dopravním prostředkem, nebo když stojíte v dopravní zácpě, kde kolem sebe máte spoustu nervózních řidičů a tohle na nás působí. Nebo když jdete na návštěvu ke svým rodičům a možná je to chvíli hezké a možná tam vnímáte i nějaké složitější momenty, kdy se necítíte třeba úplně svobodní, kdy vnímáte, že můžete mít tendenci se dostávat do konfliktu se svojí mámou nebo tátou, kdy zkrátka se objevují rušivé věci,
které jsou v tomto vztahu nastavené. To se děje například, pokud vám třeba máma takzvaně kecá do života, pokud vám vytýká, jak vypadá vaše domácnost, jak vychováváte svoje děti, tak není úplně jednoduché se od toho oprostit, tak aby se vás to netýkalo. Ale pozor, říkám, že to není jednoduché, ale neříkám, že to není nemožné. Nicméně k tomu, aby vás to neovlivňovalo, nestahovalo dolů, tak potřebujete pracovat s nastavením ve své mysli, s nastavením ve svém těle a současně budete potřebovat i nějakou podporu okolí. A to znamená, jednak vybírám si prostředí, které mě podporuje. Takže dívám se, kde bydlím. Snažím se bydlet v místě, kde je mi dobře, kde se můžu uvolnit, kde cítím zázemí, kde cítím podporu. To je zkrátka lokalita. A pro někoho je to město nebo určitá část města, pro někoho je to vesnice, pro někoho je to čistá příroda. A pak je to i váš byt a nebo dům. A pro nás je velmi důležité, abychom si vytvořili prostředí, kde můžeme spočinout, kde se můžeme uvolnit, kde je nám zkrátka dobře. Doma, v práci. A pokud teď už si říkáte, ale to mně se neděje. Doma třeba jo, ale když přijdu do práce, tak se mi hned stáhne žaludek. Tak i tam je důležité se dívat, co neštimuje, protože v práci a prací trávíme velkou část našeho života. Ať už někdo pracuje z domova, kde je důležité, abyste si vytvořili příjemné, pokud možno nerušené pracovní místo, tak i v práci, ve vašem pracovním prostředí, kde vás ovlivňuje jak místo, tak ale i například vaši kolegové a kolegyně. A to jsou lidé, kteří nás obklopují. Říká se, že se stáváme průměrem 5 lidí, se kterými se nejčastěji vídáme, se kterými máme nejvíc kontaktu. A proto je velmi moudré, abychom se obklopovali takovými lidmi, se kterými je nám dobře a kteří nás v tom či onom ohledu inspirují. Kdy si třeba řekneme, wow, takhle chci být, tak jako on nebo jako ona, v tom či onom, takhle chci taky žít, to se mi líbí, to mě inspiruje. Vybírejte si k sobě lidi, kteří vás podporují, kteří vás mají rádi, kteří vám věří. Protože to je obrovsky důležité. Občas se ve svém životě dostaneme do chvil, kdy se necítíme dobře, kdy třeba nevěříme ani sami sobě, máme pochybnosti, je nám těžko. A když vedle sebe máme parťáka, který v nás věří a který nás přijímá se vším všudy, i s tím propadem, i s tou nejistotou, i s tím, co sami na sobě nemáme rádi, tak je to obrovský dar. A ta jejich láska a jejich podpora nám může pomoci, abychom tu lásku a podporu dokázali dát i sobě. Abychom sebe dokázali přijmout. A to je síla komunity nebo síla druhého člověka. A každý z nás v životě máme chvíle, kdy jsme na dně nebo kdy je nám minimálně aspoň trochu těžko. A je velký dar, když se vedle nás objeví někdo, kdo je tam s námi, a vyjadřuje, jsem tady s tebou, tak jak jsi v pořádku. To, co cítíš, je v pořádku. Nemusíš nic předstírat. Já tě mám rád, já tě mám ráda a jsem tu s tebou. Tohle potřebuje zažívat každý z nás. A pokud si teď třeba říkáš, no jo, ale já moc takových lidí v životě nemám. Nevadí, že jich není moc, ono jich může být pár. Ale je to velmi důležité. A pokud si teď říkáš, no jo, ale většina lidí, se kterými se vídám, jsou nahony vzdálené tomu, co tady popisuješ, tak bych řekla, že je na čase začít vědomně tvořit okruh lidí, se kterými se setkáváš. Protože věř, že naše společnost, náš svět je obrovský a lidí, se kterými budeš v rezonanci, kteří jsou tvé spřízněné duše, a budou tě milovat a podporovat za všech okolností, je spousta. Ale možná si je zatím nepotkal či nepotkala. A tak je důležité vnímat, že oni tam někde jsou a hledat si ty spřízněné duše. Opravdu hledat vztahy, kde je radost, podpora, rezonance.
A to neznamená, že když třeba v partnerském vztahu se občas pohádáte s partnerem, že to je špatně a měli byste ho vyměnit. Ne, právě i třeba konflikty bývají důležitou součástí vztahu, ale je obrovsky důležité, co tam je jako základ. Když tedy ve svém životě chceš podpořit to, po čem toužíš, podívej se na nastavení své mysli, nastavení svého těla, na prostředí, ve kterém žiješ a na lidi, kterými se obklopuješ. A pokud budeš chtít podporu z mé strany v tomto ohledu, tak můžu říct, že tyto body jsou obsaženy snad v každém druhu mé práce. Ať už je to kurz pro ženy, ať je to kurz pro páry. Velmi intenzivně se tyto principy schází v 10denním výcviku celostní smyslné masáže Kortač. A nebo ve zmíněném přepisu limbického otisku. A co je na tom krásné, že i pro relativně velké životní změny nemusíš ani tak dlouho čekat. Ale vyžaduje to určitou otevřenost a odhodlanost z tvojí strany. Pokud tam je, tak já moc ráda budu tvou průvodkyní.